Čau, já jsem Meťák a já vás vítám u dalšího tutoriálu na Unreal Engine. V dnešním tutoriálu se zaměříme na navigaci ve viewportu. Jsou tři způsoby, jak se ve viewportu pohybovat. První způsob je pomocí myši, ten se za chvilku ukážeme. Druhý způsob je pomocí klávesnice. A třetí způsob se nazývá Maya Style. Takže teď si teda ukážeme ten první způsob. Takže když podržíme levý tlačítko na myši a budeme se posouvat potom po té scéně, tak uvidíte, že se nám tady kamera nádherně pohybuje. Vypadá to trochu jako jízda autem. Když podržíme pravé tlačítko na myši, tak se pouze díváme do stran, můžeme nahoru a dolů. A když podržíme kolečko, tak se nám bude měnit dráha kamery. Nemusíme to dělat pomocí kolečka, pokud se nám to nelíbí, tak stačí, když podržíte levý tlačítko a pravý tlačítko najednou a docílíme toho úplně samého efektu. Dál tu máme teda to pohybování pomocí klávesnice. Takže stačí, když na myši podržíme pravé tlačítko a když zmáčkneme a můžeme se pohybovat pomocí VASD jako v skoro každé hře. Takže máme V dopředu, S dozadu a doleva, D doprava. Když zmáčkneme E, tak nás to vyveze nahoru, Q nás naopak zase sveze dolů. Při tomhle tom pohybování je dobrý si jim občas měnit rychlost kamery, to se nastavuje tady. Defaultní hodnota je na 4, to vidíte, to je zhruba tahle rychlost. Pokud bychom chtěli naopak rychlost zrychlit, tak si to můžeme dát na tu nejvyšší možnou, což je 8, to vidíte, to už je fakt rychlý. To je, když se potřebujete přesouvat, máte třeba velkou mapu, děláte nějakou open world hru a potřebujete se přesunout rychle na jedno určité místo, tak si tu rychlost kamery zrychlíte. Ba naopak, pokud chcete nějakou preciznost, potřebujete něco udělat hodně přesně, tak si tu rychlost kamery snížíte na jedničku třeba. Jo, a vidíte, hejbe se to opravdu pomalu. Je to takový, jako když chcete, já nevím, přiblížit se k opravdu objektu na určitou vzdálenost, jo, třeba na, já nevím, na metr, nebo na pár dokonce i centimetrů, třeba takhle, jo, takhle. Já to teda dám zpátky na defaultní hodnotu, na tu čtyřku, jo, samozřejmě to teda od jedničky do osmičky, jednička nejmenší rychlost, to osmička nejrychlejší. Pokud teda podržíme pravý tlačítko na myši a zmáčkneme C, tak nám to zvýší, nebo takhle, tak nám to zmenší úhel pohledu. Pokud samozřejmě teď to pravý tlačítko na myši odkliknu, tak se nám to zase všechno vrátí zpátky. Pokud zmáčknu Z a podržím teda pravý tlačítko na myši a zmáčknu Z, tak se úhel pohledu bude zvětšovat. Pokud zase tu pravé tlačítko pustím, tak se zase to vrátí do defaultní hodnoty. Je to teda taky užitečný, takže je dobrý to zmínit. A jako poslední možnost, kde se můžeme po viewportu pohybovat, je ten Maya Style. To znamená, když si zmáčkneme tlačítko Alt a když podržíme pravé tlačítko a budeme přisunovat k nám, tak se nám bude objekt přibližovat, pokud dozadu, bude se nám to zase to oddalovat. Pokud podržíme levé tlačítko, tak se nám to bude točit kolem určitého středu, ta kamera. Samozřejmě střed můžeme změnit, takže když kliknu třeba na objekt a chci, aby se to otáčelo kolem té židle, tak kliknu na tu židli, zmáčknu F, podržím ten Alt a budu zase držet levý tlačítko myši, tak se mi bude, tak bude střed otáčení, bude uprostřed toho stolu. Takže to bude otáčet jenom kolem toho stolu, jo, což je taky docela užitečný. A pak je tu teda ještě možnost pro změnu dráhy, takže když podržíme Alt a kolečko, tak to v podstatě bude dělat úplně to samé, jako když jsme podrželi třeba ty dvě tlačítka na myši nebo jenom kolečko. Jo. Tohle to byl teda ten Maya Style, víc stylů pohybování se po viewportu snad není, nebo aspoň o nich nevím. V dalším tutoriálu bych se chtěl věnovat ortografickým pohledům. Pokud se vám ten tutoriál líbil, tak ho můžete ohodnotit palcem nahoru. Pokud si s něčím nevíte rady, tak mi můžete napsat do komentářů, já se vám pokusím poradit. Pokud byste chtěli vidět další tutoriály tady na ten Unreal Engine, tak samozřejmě můžete kliknout na tlačítko odebírat. Já se na vás budu těšit u dalších tutoriálů, loučím se a čau.